Čau, tady WCZ a vítám vás u dalšího videa. Tohle video je Happy Wars. Myslím, že to ono je. A je to jaký prostě happy za... Je nějaký mokro. Prostě happy. A vypadá to jako... Nevím. Jako na to mi to přijde. Ale play prostě a... Tam multiplayer. Ještě tutoriál nějaký. Přeskočíme. Tam se dokonce něco staví, pozor na to. Takže jo, oh yeah. Takže, tohle je nějaká hra další, co jsem našel na Steamu, free to play, ale ještě dokonce, ještě se asi dělá, nevím. Ta hudba, to je hrozná hudba. Oh, welcome, and you come up, aha. Warrior. Dík. Jo. Co mám udělat? Tohle. Dobrý. Open the castle! Ej! Daj! Wow! Smash. Hold space. Ha. Huh. Oh yeah. Blah blah blah. Sound true. Hit day. Oh, mrtvej! To je dobrá hra, Teď, level up! Oh, nový skill! Okay. Asi ne, hold space. A takhle! Já se točím nekonečně! Ne. Já mám manu. Počkat, mám nic sem. Tower. Jelej, rychle. 24k. Hej, tak to je docela hodně srandomní. Ještě to budu stavět furt. Jo. Mariar. Sem. Ha. Co je? Go. Jdem. Otevřít. Jdeme. Tady všichni stavět. To je dobrý. Jdem všichni, jdem. Oh shit, mobil. Kurucinál, mobil. Jdem. Udok. Dělej. Já jdu zastavit. Mrtvý. Máme to ver. Jdem. Utok! Jdu tam! Jdu tam! Zničíme jí, šup! Do toho! Máme tady vlastní! Hell yeah! Uhuu! Take them down! Otevřít! Jdeme! O, pozor, útočí na nás. Oh. Pozor! Ne, na mě útočí! Oh, já jsem mrtvý. Nevadí, jdem rychle. Tady u nich. Jdem. Balista.
Jo, bolest to. Ne. Shit. To je tohle balista. Dobré. Co to je? Time to finish. Oh! Go! Wow! Tak to je dobrý! Ten šikovný, nevím ještě! BOOM! Co to bude? Go! BOOM! Ještě ne! Yes! Damn! Propraš! Já jsem umřel. Rychle, Warrior, jednička, jdem. Zjište to! Mám 20, mám 24k! Oh. Tak to je Happy Boss! Dámy pánové, to je Happy Boss! To je luxusní hra! Úplně srandovní fakt, jo! Ja. A uvidíme se u dalšího videa, a jestli chcete další Happy Boss, tak stačí like, komentík a taky sdílet. Čau!